Klaus, okay. Klaus, wir sind gerne Muschis. Klaus, já jsem pěkný, všechno zlý. Já jsem jí zdravý, já tady buček, já jako to věci. Vej to mám jenom přepelčí, vole, co to nosí. To nosí redně domácí. Ty vole. Mám svoj kvalitní ryby, ne? No to je v hajzlu. A co ty, Aničko? Ty si v těmě lehnou. Můžu se natáhnout. Ne, to ne, já mám svýho anděla strážního. Aha. Je, to je ten zlatý člověk, který vždycky přijde z Německa. A řekne si něco nepotřebuju, všechno se tak, že by to mě odveze. To je takový anděl strážný, řekni to všem. A řekl pokaží, že to je strážný anděl. Nebuď se, Jirinko, nebuď se, jsem to řekl. Pojď, dáme si popolet. Ať to stává šlehne, ať mají na své nějaký kšefty. A tak trochu můžu, ale nikomu to neříkej. Ježišmarja, mi se utávala, já si plakem. Počkej, to zmizíme. Jsme zvytla. Pip. No to myslíš vážně? To je nějaký 240 na 580. A kafe. Tabletku. Jsi kus. Jenom když jsi tak hodná, pojď, já ti pozím. Má. Jenom já tě nevím. Co já piču vidím? Už asi 20 minut. Jsou bolí u těch smírat. Když porodu mě zavolá, tak jsem na ně strašně protivná. To
jakože to je to taky... Ale mami, co je? No jaká? Asi tak, spíš ale mami, co? Já jim prostě musím olovat. Mě to tady smrdí nohy. To je pořád vůbec taky na sám někom nezoužilost. Ale já už bych tady radši asi padla, ty věci, co si jim u toho stolu, to je jako jsi super. Taky jsem si stříkal tam na svou jabku. Jo, Erika, já tě dnes cítím akorát tak trochu citronu. Já cítím, že jsem vlhká. Naznačuji jste něco? Ale nic. Prosím mě napíš, já tě to přeji. Skloničky jsme dali do sám, prosím k sobě. Junka. Oh, oh my god. Ještě, že nemáme ten úhru. Chod se to nebude vidět sperma. Zvědě to bylo tohle bozovače jako krávo. Tak jako to uspěš. Lumír. Čau Lumíre. Kde Martin? No víš, já jsem teďka byl tam v Fepinalu. A já jsem po té cestě jak lezí Tour de France. Aha, dovez mi nějaký sýry. No nedovez, vole, nedovez. Jsem byl nahoře, jo, v finálu. Jo, to je těžký, ne? Tam musíš ještě utrývat. No, já jsem to dnes nebyl, no. No hele, ale vesem ty vole, vesem nějaký palety, byly tam nějaký sračky, vole, já jsem vole nový vibrator, jo, no, to je. No, ty jsi to zpátky se nezmítě, no, vole. Tak to se jímavý. Tak to je dobrý, ale čekám, kdy povezeš ty šutry, jo, ty šutry jsou pro mě teď. No ty šutry, jo, ty, tu, proto jdu příští den, jo. Protože já se strašně rád hraju s kamení. Jo, s kamení. A vyrábí si z toho kuličky, jako. Taky. Já mám jen ty venušiny, mám jich normálně. Já mám. A do zadku, jo. Jo, já ti ty kamery. Bojáme si, dáme si páčko. Když jsme startujeme, tak jsme na tom parku, ty vole, jak se trošku zřídíme. No, ty vole, co povede? Dáme si tady, vole, usáci. Tak ne, vole, taky jsou to francouzský vína, ty vole. Co, vole? To je kvalitní, vole. No, ty vole, jsem byl, vole, v tom, ne? V Chorvatsku, tak jsem koupil raky, vole. Raky? To ještě. Jo, vole, co? Ty vole, ta píše. Ty mě neprojeme takhle nějakou kola, vole, to je krajo Francii, vaně, já jsem to neviděl. To je hrůzný pití, ale to... To je divný, že jo, to vidím. To voní z těch mých nohou, to tomu dopomáhá. Voní, že kola je rychlická. Ty, ta smrdí je kokrá. No, vole, to se spolu že to máš chenky. To no, právě, to je jenom ženě, vole, ale tady. Ach, ty vole, rychlická, stará rychlická. Pardon, já chci ještě trochu freeway.